Co znamená pohyb pro tvoje duševní zdraví? Tak pro mě jako pro milovníka sportu a fotbalu hlavně a s kapelou koncerty, kdy prostě si užíváme všeho možného, všech možných skoků a jiných věcí, plníme doušky, tak pro mě je to důležitá věc celkově, nejenom kvůli duševnímu zdraví, ale celkově kvůli náladě a takovým věcem. Takže jo, myslím si, že to je ruku v ruce. Člověk se musí nějak realizovat, hýbat, aby byla hlava v pořádku. Co bys doporučil lidem, kteří mají nějaké duševní obtíže? Rád bych jim vzkázal, že v tom nejsou sami, že se ví o tom, že to není žádná sranda a že je potřeba o tom mluvit, ať už s kamarády nebo s nějakou odbornou pomocí. Myslím si, že je pryč doba, kdy se na tyhle onemocnění koukalo z patra. Ví se, že to je problém a já jim přeju hodně síly, protože myslím si, že patřím mezi ty šťastlivce, který se toto vyhejbá, dá se říct. Ale hrozně moc držím palce všem a vím, že je těžký mít takovéhle věci ve svém životě. Takže určitě se nebojte o tom mluvit. To je pro mě asi zásadní věc.